Slavnostní odpoledne, které se zapíše do místní kroniky, uspořádali v sobotu 16. října v Trojanovicích. Společně s obyvateli obce a hosty tady otevřeli náves na Lomné. Otvíráme tady k veřejné prostranství, místo, kde se lidé mohou scházet. Máme tady nové sousoší, valacha s ovcemi a s jehňátkem. Máme tady novou poštu s knihovnou a s informačním centrem a všechny tyhle ty stavby vlastně nám doplňují ty stavby, které jsme tady stavili v předchozích dvou letech, a to je obchod a služby k tomu s tím související a potom kavárnu, řeznictví a sportovní obchod. Mě zajímá ekonomika obce. Dneska tato lokalita přináší ročně přes 1 000 000 korun do obecního rozpočtu. Novému centru dominuje 3,5metrová socha valacha s ovcemi od sochaře Pavla Cupáka. Dílo z bronzu vznikalo v jeho trojanovickém ateliéru a do formy bylo odlito v novopatské slévárně. Jeden z materiálů možných na tu sochu mohl být beton, ale protože tady toho betonu kolem je všude dost, takže jsem potřeboval zvolit jiný materiál, buď to kámen, nebo kov, nebo dřevo. A kov mi vyšel z toho v tomto případě jako ten nejlepší materiál. Slavnostně bylo otevřeno také nové informační centrum s poštou a knihovnou, pojmenovanou po dlouholetém bývalém starostovi Trojanovic Drahomíru Strnadlovi. Já jsem rád, že po mně nastoupil Jiří Novotný, protože on má takové pevné rodinné kořeny v těch Trojanovicích a je to vidět. A je prakticky čtvrté volební období, protože jedině ten starosta, který je dlouhodobě ve funkci a má nějakou vizi, tak může dokázat hodně. My přemýšlíme jinak. My nepřemýšlíme tak, že bychom dělali kopie Roubenek, že bychom dělali kopie Dušana Jurkoviče, který je bezesporu pěkný, ale nemá smysl dělat kopie. My musíme dělat originály a musíme se posouvat do 21. století. Takže pro nás je svým způsobem tou metou to 21. století. Takže vytvořit prostor, který bude mít hodnotu několik, třeba i 100 let dopředu, velmi vysokou. Multifunkční budovu navrhl architekt Kamil Mrva, se kterým obec spolupracuje dlouhodobě. Ten je například autorem nové stanice Lanovky na Pustevnách nebo restaurace a hotelu v Trojanovických Rekovicích. První ročník Dne pro pečující a seniory uspořádala společně s Charitou Frenštátská radnice. Představili se tady organizace, které pomáhají při péči nejen o starší a zdravotně postižené. Občas se nám v životě může stát, že někdo z rodinných příslušníků se dostane na nějakou dobu do nějaké situace, kdy je potřeba pečovat. A to jsou vlastně pro organizaci v té rodině ty nejtěžší situace, kdy naraz si přizpůsobit čas. A tam je ta možnost obrátit se taky na sociální služby a využít je pro tu základní péči třeba na týdny, měsíce, než se zotaví. Celodenní program byl kromě prezentace služeb doplněn o odborné přednášky. Významnou organizací, která pomáhá lidem na Frenštátsku, je Charita. Ta má v současné době na 30 zaměstnanců. Nabízíme celkem 12 služeb, nicméně našimi hlavními službami jsou zdravotní ošetřovatelská služba, dále pečovatelská služba, služba osobní asistence, půjčovna zdravotních a kompenzačních pomůcek. To jsou vlastně takové naše jakoby pilotní projekty. Ošetřovatelské a pečovatelské služby zajišťuje Charita ve Frenštátě a okolí pro téměř 200 klientů. Svou nabídku připomněl na akci i Domov Hortenzie. Domov Hortenzie je největším poskytovatelem pobytové služby pro seniory na Frenštátsku. Celkem máme 89 klientů. No a my dnes tady na této akci vlastně představujeme naši činnost veřejnosti, protože ta služba blížním a konkrétně lidem, o které už se jejich blízcí doma nemůžou postarat, je velice důležitá a my jsme moc rádi, že se tady dnes můžeme prezentovat. Na prvním ročníku Dne pro pečující a seniory představilo svou nabídku 11 organizací, které poskytují poradenství a pomoc. Akce byla pořádána v rámci Mezinárodního dne seniorů a vstup na ní byl zdarma. Trojanovice řeší, jak využít pozemek po bývalém dolu Frenštát. Starosta Jiří Novotný představil projekt Smart Village, v překladu chytré obce nebo chytrého venkova. Bychom chtěli vytvořit takovou, jako kdyby možná i vzorovou Smart Village, ukázat, jak se dá dneska propojit průmysl 4.0, moderní průmysl s bydlením dohromady, jak přistoupit ke komunitní energetice,
tak, aby se začaly tvořit vlastní distribuční sítě, které už začínáme, nebo chtěli bychom začít tvořit i tady v Trojanovicích. My bychom si měli částečně energii vyrábět, částečně ji spotřebovat, částečně ji prodávat nebo nakupovat. Na 20 hektarech by tak mohlo vzniknout architektonicky kvalitní zázemí pro místní chytré firmy, které přinášejí produkty s přidanou hodnotou. A k tomu je možnost bydlení, obchody, kavárny nebo také střední škola. Mělo by to být otevřené místo pro lidi, neměl by to být podnikatelský park, kterým jako kdyby fouká vítr a když odejdou lidi z práce, tak jako se tam nic neděje. Mělo by to být živé, proto to chceme napojit na cyklostezku, proto už tam jako kdyby v projektech máme naplánovanou vlastně jako kdyby propojení cyklostezky z Rožnova do Frenštátu právě přes ten areál toho dolu s využitím vodní nádrže pro nějaké přírodní koupání. Obec společně s odborníky už nechala zpracovat architektonickou studii zástavby. Trojanovice teď mimo jiné usilují o to, aby pozemky po dolu Frenštát přešly po rekultivaci na obec nebo měly území ve společné správě či majetku se státem. Autorům myšlenky jde o efektivní využití pozemku pro budoucnost. Za mě bych to nenechával na státu, to je jedna věc, protože to bychom tady mohli mít taky Amazon nebo něco jiného, a nebo nějaké velkosklady. A nebo fotovoltaické elektrárny a podobně a místo zablokované pro budoucnost. A za mě to ani není ta louka s těmi ovcemi, která by byla krásná, která by se mi moc líbila, ale nemyslím si, že jako naše budoucnost je v tom pást ovce. Myslím si, že naše budoucnost je tady bydlet, žít, pracovat, podnikat. Jedním z cílů je také podpořit do budoucna zaměstnanost v regionu a udržení mladé generace na Frenštátsku. Smart Village by mohl zafinancovat kraj a Evropská unie z transformačního fondu pro oblasti postižené hornictvím. Trojanovice mají prozatím přislíbeno 400 milionů korun. Celý projekt by mohl přijít až na 2 miliardy.